Dobré odpoledne, díky, že jste sem přišli. Je tady další blok expertů a úvodem bych chtěla říct, že vím, že je léto a že je horko. A kdyby vám bylo třeba horko nebo naopak od té klimatizace zima, tak já budu průběžně chodit na obě strany nahoru, tak to když tak nějak signalizujte, protože se to dá jenom vypnout a zapnout. Tak jako dejte vědět, ať netrpíte. A jinak dneska tady vítám Marii Škardovou, která je mimo jiné absolventka KISKu, teď pracuje pro vládní projekt proti rasismu a násilí z nenávisti, přesněji pro mediální kampaň Hate Free Culture, a právě o násilí z nenávisti bude dneska mluvit. Dobrý den, všechny vás vítám a přeju hezký odpoledne. Moje jméno je Marie Škardová a jak už bylo řečeno, pracuji pro Hate Free. A dneska bych vám ráda něco řekla o našem projektu a o násilí z nenávisti a vůbec jakoby o šíření nenávisti na internetu. Jenom tak jako pro začátek zeptám se, můžete zvednout ruku, kdo z vás jako zná aspoň trošku Hate Free nebo víte, o co se jedná? Super, většina. Dobře, tak pro ty, co třeba neznají, tak Hate Free Culture je mediální projekt, který je součástí většího projektu proti násilí z nenávisti. Ten projekt je vládním projektem a organizuje ho vlastně Agentura pro sociální začleňování. A to, čemu se věnujeme, je násilí z nenávisti, což je vlastně násilí nebo i symbolické násilí, jako třeba slovní násilí, které je motivované předsudky nebo nenávistí vůči nějaké osobě, protože ta osoba patří do nějaké skupiny anebo má nějaké charakteristiky. Je to například barva kůže, sexuální orientace, náboženské vyznání, ale třeba i vzhled, povolání, věk, pohlaví a tak dále. V podstatě jedná se o to, že daný člověk tu charakteristiku téměř nemůže změnit nebo ji vůbec nemůže změnit a že ta charakteristika je vlastně jediným motivem, jako by ten člověk se ničeho jiného nedopustil, prostě jenom má tady tuhletu charakteristiku a proto je napadán. Ten projekt proti násilí z nenávisti vznikl před 2 lety a vznikl proto, aby vlastně se rozšířilo povědomí o tomto typu násilí, se kterým se vlastně na západě už pracuje, ale u nás ještě je to jakoby celkem neznámý pojem. A cílem toho projektu bylo jednak teda seznámit širokou veřejnost a média s tímto násilím, aby dokázali s tím pracovat. Potom snižovat napětí ve společnosti a radikalizaci mladé veřejnosti, jakoby pracovat s lidmi, posílit schopnosti klíčových aktérů a potom další vzdělávací aktivity. Tak například v rámci toho projektu probíhá školení učitelů, policie a spolupráce starostů a podobně. Jedná se například o tohle, abych jakoby to říkala, jak je to konkrétně. Tak ve škole třeba spolužáci šikanují nějakého spolužáka a šikanují ho z důvodu, že je třeba homosexuální. Tak samozřejmě u těch, jakoby, hlavně u těch mladších dětí je to velice problematické. Jako není to běžná šikana, jde prostě o to, že ten člověk potom řeší s učitelem nejenom to, že je šikanován, ale i to, že je homosexuální, což třeba tomu dítě je třeba 13 let a teďka má toto řešit jakoby nějakým způsobem s učitelem, takže je to pro něho velice náročné a právě v rámci toho projektu probíhá školení učitelů, aby učitelé na toto uměli jakoby reagovat a s těmi dětmi pracovat. To samé policie. Tak policie v tomto případě by měla postupovat třeba trošku jinak nebo dbát na to, že ta oběť vlastně je zasažena jakoby v tom nejcitlivějším, protože ta oběť je napadena z toho důvodu, kým je. Jo, takže je to vlastně citlivější a i ta práce by měla podle toho vypadat. Co se týká práce se zástupci obcí, tak jde například třeba i o to začleňování, kdyby si měli starostové vytvořit síť a předávat si nějaké dobré praxe. Takže jeden starosta třeba něco udělá v obci, skvěle to zabere, prostě ty lidé se tam více prostě spřátelí a je tam větší pohoda, tak to předá jakoby dalším. Co dál ještě probíhá v rámci toho projektu, tak jsou výzkumné aktivity. Vlastně proběhly 2 velké výzkumy, jeden na lichvu a jeden na migraci a ty by měly v budoucnu pomoci vlastně v tom jakoby začleňování, protože to je pro agenturu, pro sociální začleňování, takže další věci. Tak, Hate Free Culture je teda je součástí tohohle projektu a je to mediální kampaň. Naším hlavním cílem je seznámit veřejnost s tím pojmem násilí z nenávisti a vytvořit platformu pro diskuzi, aby lidé mohli
na tohle poměrně citlivé téma spolu diskutovat. Dál bychom se měli snažit o snížení napětí ve společnosti a radikalizaci mladé společnosti. Měli bychom hledat alternativy k násilným řešení. My se jmenujeme Hate Free Culture a snažíme se ukazovat jakoby ty dobré stránky věci. Jo? Někdy nám je třeba vyčítáno, že ukazujeme jenom ty pozitivní věci, ale ono je to vlastně jakoby naším úkolem. Jako neukazovat jenom ty pozitivní věci, ale hledat právě ty pozitiva a ty dobrý alternativy. Takže když to někde nefunguje, tak my nemáme ukazovat to, jako tady to nefunguje a je to špatně a tak dále. Ale naopak máme ukazovat jakoby ty pozitivní věci a dobrý řešení. Protože například, když teďka byly analýzy mediálních sdělení, tak vlastně bylo zjištěno, že v médiích se objevuje strašně moc jako negativního, že jsme úplně jako zahlceni negativními informacemi a pak se to může vést vlastně i k té frustraci, která je teďka vidět na té společnosti, že spousta lidí má strach, mají prostě nějaké nejrůznější obavy a tak. A je to prostě i tím, že jsme zahlceni jakoby tím špatným. Tak naším úkolem je ukázat, že to není tak úplně jednostranné, že prostě existují i lidé, kteří prostě spolupracují a prostě, že to funguje. Pak samozřejmě máme ještě získávat taky větší prostor v médiích pro toto téma a pro ty oběti a ohrožené skupiny obyvatel. Tak my máme facebookovou stránku, pak máme taky ještě web www.hatefree.cz a tady tenhle ten e-mail info@hatefree.cz, to je na nás kontakt, tam odpovídám teda já, takže když napíšete, tak můžete mi tam cokoliv napsat, kdybyste měli nějaký dotaz třeba i po přednášce nebo kdybyste si chtěli popovídat, tak já tam jsem. Tak co my teda přesně konkrétně děláme? Tak jednak tady máme facebookovou stránku, kam dáváme různé příspěvky a vzniká tam diskuze nad nejrůznějšími tématy. Pak máme ale taky blog, právě ten www.hitři.cz, kde jsou nejrůznější články, rozhovory, jsou tam rady, například pro oběti násilí z nenávisti, nebo i pro, vlastně je to, jako jsou tam i rady pro ty útočníky, jakoby, na koho se třeba mají obrátit, pokud si třeba najednou uvědomíte, že jako někoho třeba šikanujete, tak dá se s tím i něco dělat. Tak i to tam najdete. Jsou tam nejrůznější rozhovory třeba s lidmi, kteří zažili násilí z nenávisti, nebo kteří k tomu tématu mohou něco říct. Dál tam máme vlastně hejtomat a hoaxy, to jsou dvě rubriky, ve kterých nějakým způsobem ověřujeme informace. Tak hejtomat je zaměřen hlavně na takové ty obecné fámy, třeba například různé, co mají kde Romové zadarmo, jaké mají dávky a tak. A ty hoaxy jsou zase na vyvracení a ověřování různých takových těch, co zrovna teďka se děje aktuální. Teď je to hodně právě třeba o migrantech, že se šíří různé zprávy, že migranti někoho napadli a tam něco rozbili a znásilnili a tak, takže to patří do této rubriky. A tam právě tato rubrika by měla sloužit jako informační manuál. My se vlastně hlavně v rámci toho hejtomatu se obracíme na odborníky, kteří to dané téma prostě osvětlí a je to tam jako vysvětleno, takže můžete to potom kdykoliv použít i třeba v diskuzi, můžete na to jakoby odkazovat. Je tam přímo jméno toho odborníka uvedeno, takže jsou to jakoby ověřené informace. Co dál děláme, tak máme hate-free zóny. A to jsou vlastně zóny bez násilí z nenávisti. To jsou zóny, které se takto označí a oni deklarují, že k ním může přijít každý a každý tam bude obsloužen, nebude jakoby vyloučen z té služby na základě něčeho. Jako ono se to může zdát jako úplná zbytečnost, protože vlastně takhle to je jakoby daný v zákoně, jo, že vlastně pokud je nějaká veřejná služba, tak musí být přístupná všem. Jenomže nám se stává celkem často, že nám lidi píší e-maily, že třeba napíší: dobrý den, prosím vás, já jsem Rom a chtěl bych si sehnat byt, ale setkávám se s nějakou diskriminací, můžete mě poradit, neznáte nějakou realitku, kam bych se mohla jakoby obrátit, kde nabízí byty i Romům. Jo, nebo se na nás třeba často obracejí lidi, kteří jsou HIV pozitivní a nechce jakoby nějaký lékař přijmout a ošetřit. Takže tyhle ty hate-free zóny by právě měly sloužit jakoby k tomu, že jsou označeny, takže tam vlastně obslouží opravdu každého. A je to to místo, které potom můžeme doporučit. Jinak do hate-free zóny se může zapojit úplně každý. Jako jsou tam
různé podniky, lékaři, ale vlastně i třeba školy a jakýkoliv klub, vlastně kdokoliv, kdo chce být takhle jakoby označen a deklarovat to veřejně, že tam může kdokoliv. Další věc, kterou děláme, jsou prostě různé festivaly, stage, výstavy a soutěže. Tím se snažíme vlastně seznámit jako lidi s tím tématem, tak proběhly třeba Slož to nebo Napiš to, tam byla písnička na naše téma, nebo báseň na naše téma, to všechno jakoby probíhá. Teďka v květnu budou další dvě otevřené snídaně a jedna bude i v Brně. Ještě nevíme teda, nevíme přesný datum, ale určitě na naší stránce bude ta otevřená snídaně. Tam to funguje tak, že nejrůznější lidé se sejdou, většinou každý z nich přinese něco jakoby dobrého a protože se tam schází lidé z různých částí světa, z různých kultur, tak tam bývá k ochutnání spousta jakoby jídla a lidé se tam mohou seznámit a předat si různé informace. Jestli někoho třeba zajímá jakoby ta migrace, tak tam třeba chodí hodně lidí, kteří pracují právě jakoby v různých těch migračních zařízeních, takže tam se můžete dozvědět i spousta informací. Pak ještě dáváme rozhovory pro média, dáváme komentáře, většinou pokud se něco třeba stane takového jakoby většího, jako nějaký násilí z nenávisti nebo třeba teroristický útok a tak, tak většinou se na nás média obrací. To už nám funguje dobře. A další věc jsou analýzy. V tomto spolupracujeme s firmou Jeseter, která pro nás vlastně měří nesnášenlivost na českém internetu. Ten nástroj Jeseter v podstatě funguje na metodě boost monitoringu nebo web harvestingu. Vlastně nám se zadají jakoby klíčová slova k některým těm tématům, například téma, že Romové, muslimové, homosexuále, pak jsou ještě další témata. Zadají se klíčová slova a ten nástroj sbírá veškeré komentáře, které k těmto tématům na internetu se objeví. A ten nástroj ještě umí jako měřit sentiment, že on umí podle různých jakoby těch slov vyhodnotit, zda ten komentář je jakoby pozitivní, neutrální nebo negativní. A tímto vlastně vznikají různé jako analýzy, některé ty analýzy už jsou právě i u nás na webu. A vycházejí z toho docela zajímavá data, například, že by se třeba teďka zdálo, že když teďka taková ta nenávist je nejvíc zaměřena třeba na muslimy, takže nebude se šířit nenávist vůči Romům, ale ono ve skutečnosti je takoby naopak, že vždycky, když se zvedne ta vlna té nenávisti, jakoby třeba po nějakém teroristickém útoku, tak hodně jakoby se hejtuje, tak se pak zvedne jakoby i ta vlna třeba nenávisti vůči Romům, jakože jsou takové jakoby spojené ty komentáře, možná to taky znáte, jo? Jakože nejdřív Romové a teď muslimové a tak dále, že to jakoby všechno souvisí a souvisí to i s legitimizací vlastně té nenávisti v online prostoru, která teďka probíhá, že to, co ještě třeba před 2 lety bylo bráno jakože za silně nevhodné, tak dneska je to norma. A jenom tak jakoby tohle jsem zařadila kvůli tomu, že často se nám jako na stránkách stává, pokud nás znáte, tak to možná víte, že jsme jakoby označováni za některé věci, nebo nám něco prostě říkáno, tak bych jenom chtěla říct, že hate free není jako žádný názor. My nemáme šířit žádné názory. Hate free je o přístupu a já osobně teda ten přístup chápu tak, že je to o tom hodnotit každého člověka jako jednotlivce a ne jako člena nějaké skupiny. A podle mého názoru je to jakoby ten nejjednodušší a nejsvobodnější přístup, protože vám to dává možnost jednak chovat se ke každému jakoby slušně, když se on vám chová slušně, nemusíte jakoby se stresovat tím, že patří nějaký skupiny. A potom ale i naopak, když řeknu třeba na příkladě, tak se často mluví o takzvané pozitivní diskriminaci, tak se tomu říká, že například se neřeší, policie neřeší nějaký čin, pokud ho spáchá třeba Rom, protože by to jakoby byl rasismus. Tak ten hate free přístup je právě o tom, že vy řešíte s každým člověkem jednotlivě to, jak on se chová. Takže vás vůbec nemusí zajímat, co ten člověk je, z jaký je skupiny, jakou má charakteristiku, ale on udělal ten čin a jak to s ním řešíte. Tak proto mě ten hate free přístup přijde prostě úplně jako ze všech nejjednodušší, ale samozřejmě každý na to může mít svůj názor. Nejsme teda žádná neziskovka, nejsme organizace, jsme, jak jsem říkala, vládní projekt. Nám se často říká, že jsme sluníčkáři, a no to je takové slovo, které se používá, já nevím, v podstatě celkem na všechno, asi tím můžete označit cokoliv chcete, protože to slovo vlastně nic neznamená, ale já bych řekla, že nejsme sluníčkáři jakoby v tom přístupu, že nesnažíme se zakrývat nějaké informace, jo? Snažíme se prostě
ty věci řešit tak, jak jsou. Snažíme se omlouvat nějaký jako činy. Třeba jsme často konfrontováni s tím, že jako omlouváme činy třeba Kolín, jo? Že omlouváme nějaký činy muslimů a migrantů jenom proto, že to jsou muslimové a migranti. Tak bych jenom ráda řekla, že to tak jako není. Že spíš někdy, kdybyste četli, co to si píše mezi sebou, že by možná lidi byli překvapeni. Dál, nejsme projekt na podporu migrace a islamizace. Nejsme ani odborníci na migraci a na islám. My jsme s tím konfrontováni každý den s těmito tématy a pokud potřebujeme něco vědět, tak oslovujeme odborníky. My jsme prostě odborníci na to násilí z nenávisti a to je ta věc, kterou se u nás snažíme řešit, i přesto, že se nám pořád do toho jakoby samozřejmě vkrádají ty další témata. Morální policie, donašiči, často se jakoby se někteří lidi bojí, že my spolupracujeme s policií a my třeba sbíráme právě ty komentáře a že je pak jako nahlašujeme, tak jenom bych vás chtěla ujistit, že naopak to je, my nikomu ta data neposkytujeme a neposkytujeme ani policii, pokud by třeba chtěli někoho jako obvinit, tak si to musí prostě vysledovat sami, jakoby my nikomu ty data nedáváme. A další věc, že jakoby neřešíme všechny ty jakoby věci, my třeba nemůžeme jakoby řešit to, že v Norsku odebírají někomu děti, my jsme prostě hrazeni z norských fondů a často se to po nás jakoby chce, ale my tyhle věci prostě řešit nemůžeme. To jenom, když byste mě o tom měli třeba jakoby otázky, jo, tak to říkám předem, že na to vám neodpovím. A teďka už bych přistoupila k té praktické části, kdy vám ukážu, jakými způsoby se šíří na internetu nenávist. A já to nemám nijak nastudováno teoreticky, ale budu mluvit o tom, s čím se já osobně setkávám každý den jakoby na internetu a co jsem si už za tu dobu, za ten rok, co vlastně takhle pracuju, co jsem si vysledovala, a tak to vám můžu představit. Slovo hoax znamená nějakou falešnou zprávu, podvod, mystifikaci, ale i třeba nějaký žert, má to hodně široké významy. Proč se hoaxy šíří? Tak hodně jakoby těch nějakých nepravdivých zpráv vzniká původně jako vtipy nebo recese a není to určitou částou společnosti, to není prostě pochopeno jako recese a začne se to šířit jako pravda. Abych řekla třeba nějaký příklad, tak nějací trolové si v minulém roce vymysleli stránku, jmenovalo se to nějak čeští muslimové proti Prague Pride a bylo to prostě jako vtip, šířili tam různé jakoby nenávistné věci vůči homosexuálům, ale samozřejmě určitá část společnosti to nepochopila jako srandu a vznikal tam jakoby strašný jako nějaký hejt a hádky a ta nenávist. Tím já samozřejmě nechci jako moralizovat, jakože aby lidi nedělali vtipy a tak dále, to je jako to poslední, co bych chtěla, ale je třeba si prostě uvědomit, jakoby, že v této situaci to může vést i k tomu, že nějaký vtípek bude dál prostě se šířit už jako nenávist. Měl by člověk jakoby na to třeba myslet. Další důvod je samozřejmě to vyvolání paniky, že někdo jakoby cíleně chce, jak se mu to hodí, aby měli lidé strach a aby byla vyvolávána ta panika. Souvisí to i s konspiracemi, jde o to, že lidé, kteří jsou zvyklí věřit různým jakoby konspiračním teoriím a různým jakoby i třeba výmyslům, tak potom dál jsou schopní víc jakoby věřit těm hoaxům, protože nejenom, že třeba nejsou zvyklí, někteří lidé nejsou zvyklí si ověřovat informace. Tyto lidé si neověřují informace spíš z toho důvodu, že nevěří tomu, že ty oficiální informace jsou pravdivé. Jo, jako nevěří úřadům, nevěří policii, nevěří státu a potom jakoby samozřejmě ty reálné informace pro ně nemají hodnotu. Další důvod, proč se šíří různé hoaxy, tak může být i zisk. Nevím, jestli jste to třeba někdy zaznamenali, ale po internetu běhá řada různých takových článků, jmenuje se to je to taky neznámý dětský web, a jmenuje se to například první migrant znásilnil ženu v Praze. No, nebo co takového, prostě první znásilnění, nebo to bývají takové úplně, ono se to netýká třeba jenom migrantů, jo, je to třeba i
objevilo se nové video Ivety Bartošové, které vysvětluje, proč se jí stalo, co se jí stalo, jo? Nebo něco takového. A cílem je, aby ty lidé na to klikali, prostě musí to být nějaká jakoby bomba. A tam v tom článku máte jenom nějaký krátký nadpis, který vás má nalákat, a potom je tam šipka a tam je napsáno článek zde. A jak kliknete na tu šipku, tak už klikáte na nějakou reklamu, v lepším případě teda. Klikáte na reklamu a dáváte někomu vydělat. Ale může se vám jakoby i stát, že tímto si můžete se vám do počítače dostat nějaký virus, nebo zase třeba můžete nalajkovat nějakou stránku a můžete i dál potom šířit vy nějaké tyhle ty hoaxy a ty reklamy. Může dojít nějakému zneužití vašich osobních údajů a podobně. A pak samozřejmě politická motivace. Někdo to prostě šíří, protože to nějakým způsobem potřebuje, aby získával politické body. Tak a teďka, jak už ten hoax takový vypadá, tak to je reálně jeden z těch hoaxů, které máme u nás na stránce. Šířil se tady takhle, jakoby, jak je to, ta část ta černá, tak se to šířilo. Je tam napsáno, jsem 12-letá norská dívka, která byla opakovaně znásilněna 4 muslimy. 3 z nich dostali jako trest pokutu a veřejně prospěšné práce, 4. vyvázl bez trestu. Tak zaprvé ta fotografie pochází z fotobanky a je to nějaká holčička se sladkostmi, takže není to žádná holčička, která by byla znásilněna. A za druhé, ten případ se reálně stal. A stal se tak, stalo se to v Norsku, a bylo to tak, že byli vlastně 4 kluci, byli to nějací migranti, ale ono jim bylo 15, 16, 17 a 18 let. Tudíž jakoby nejsou známy žádné informace o nich, jenom o tom, že ten 18-letý byl ze Somálska, to je jediná informace. Ale tam ti 3 mladší, prostě tě se nemohli o nich zveřejňovat informace, protože byli nezletilí, takže se vůbec neví, z jakého státu byli, a neví se, jestli to byli muslimové nebo nebyli. A takže ta informace jakoby tady je daná jako fakt, ale přitom se to ve skutečnosti neví. A oni dostali tak nízké tresty, jednak proto, že teda byli mladiství, a jednak proto, že nebylo prokázáno, že by šlo o znásilnění. Oni, ty děvčata, byly jakoby mladší 15 let, ale scházeli se s chlapci dobrovolně, scházeli se opakovaně a domlouvali se předtím na sociálních sítích, což bylo vlastně potom u toho soudu prokázáno. Takže jde o to, že ten případ se stal, ale když je takto prezentován, tak to vypadá jakoby úplně jinak. Vypadá to, že nějaký jako dospělí muži, muslimové, znásilňovali někde malou holčičku a dostali takhle strašně nízké tresty, což ale reálně není pravda, a to je právě podstata toho hoaxu. Většinou ten hoax je o tom, že se to buď vůbec nestalo, anebo se to stalo jinak, jindy, jako je ta situace prostě nějak zmanipulovaná. Hoax může vypadat třeba i takto. To je tady napsáno, že to je v Chebu na nádraží. A takhle by tam teda údajně měli jakoby ti migranti cestovat prý jako do Německa. A no, to vypadá docela vtipně, ale když se podíváte tady dolů, tak tady je, že tam už má 1359 sdílení v době, kdy jsem to teda fotila. Protože někteří lidé, a stává se nám to do dneška, že někteří lidé nám to dají jako na stránku a napíšou tam něco jako vy tady to jako znevažujete, a přitom tohle se děje v Chebu. Takže jako opravdu i tomuhle, takovýmhle věcem prostě někteří lidé věří. Takže no, to nelze jakoby úplně podceňovat, jo? I když to vypadá jako na první pohled jako nesmysl, tak vždycky se najdou lidé, kteří tomu uvěří. No a teď bych vám ukázala, jakým způsobem ty hoaxy můžou vznikat a jak se šíří. A hlavně, proč se v současné době tolik moc šíří hoaxy. Tak jednak je to samozřejmě tím, tak tady jsem na Kisku, tak vy asi všichni ověřujete informace, doufám. A lidi nejsou jakoby zvyklí si ty informace ověřovat, protože lidé, a hlavně třeba starší lidé nebo lidé, kteří nejsou tak zvyklí chodit na internet, třeba vůbec ani neočekávají, že by něco, co se objeví na internetu, nebyla pravda. Protože jsou prostě zvyklí jakoby z tištěných médií, že se tam jako objevuje jako pravda, nebo jako, že ty informace jsou nějakým způsobem ověřené, a neočekávají třeba vůbec to, že by třeba někdo mohl založit na internetu stránku, která bude vypadat jako objektivní zpravodajství, a přitom to bude úplný nesmysl. Jo, takže prostě takhle se můžou úplně jednoduše ty hoaxy šířit. No ale další důvody vám vysvětlím teď. Tak tohle je jeden z asi nejznámějších hoaxů. Tady tohle je falešný profil Jiřího Ovčáčka, je to nějaký internetový troll, který si vytváří jeho profil, a on vytvořil tenhle obrázek.
který má být prostě parodie. Jednak parodie na nějaké takové ty citáty, co se teďka šíří. To je jedna z takových jako metod, že vy si vyberete nějaký obrázek nějaké slavné osobnosti, k němu napíšete v podstatě cokoliv a lidé automaticky předpokládají, že to ten člověk řekl. Přitom si tam jako můžete napsat úplně cokoliv, ale ten člověk to vůbec říct nemusel. A on to vlastně zveřejnil navíc v tom kontextu, kde vlastně naráží na ten případ s Peroutkou, jakoby na tu citaci. A vytvořil tady ten falešný citát, kde vlastně Werich měl údajně přirovnat muslimy k nacistům. V tom kontextu, kde on to sdílel, tak to dávalo ale smysl, jako byla to ta prostě parodie. Jenomže to od něho nám sdílela Klára Samková, úplně už jako v jiném kontextu, kde už je ta nějaká ta sbírka islamofobů a vlastně už se to šíří jakože reální citát Jana Wericha. A sdílelo to od ní jako nějakých 6000 lidí, už prostě v tom kontextu, že to je pravý citát. Tak ten Jiří Ovčáček v podstatě hnedka zareagoval, vlastně vysvětlil to, že to teda, jako, že to byla jako jenom sranda, že to v tom jeho, na tom jeho profile to mělo jiný kontext. A navíc on tam teda ještě v diskuzi tam ještě psal, že si to kompletně vymyslel, jakoby, že to byla jeho slova, jo, že to ani nikde jako nenašel, že si to prostě fakt úplně si všechno vymyslel, tu situaci si vymyslel, ten citát si vymyslel. No a teď se stala právě taková věc, že lidi se začali dožadovat důkazu, že se to nestalo. A to je právě jakoby ono, jo, že on jasně řekl, že si to prostě vymyslel, ale lidé i přesto požadovali důkaz, že se to nestalo. To se ale stává velice často a některé věci, které se šíří internetem, z tohoto důvodu vůbec nejdou vysvětlit, protože jakož se to nestalo, tak nikde o tom není žádný záznam. Jo? Nemá záznam policie, protože to neřešila, nemá záznam média, protože se to prostě nestalo a není o tom nikde žádný záznam. A přestože by to mělo být tak, že ten, kdo tvrdí, že se to stalo, tak dokazuje, že se to stalo, tak je to vlastně jakoby otočené na tom internetu. Lidé požadují důkazy o tom, že se to nestalo a proto vlastně ty tvůrci hoaxů a šiřitelé různých těch nepravd jsou vždycky strašně napřed, protože si vlastně můžou vymyslet cokoliv a vy pak složitě budete vyvracet, že se to teda nestalo. A často je to i úplně nedohledatelné, ale zrovna v tomto případě teda se podařilo se to dohledat teda nějakým způsobem, že ten Český rozhlas prohledal svoje archivy a žádný takový rozhovor teda nenašel, takže přinesli tak jako důkaz toho, že se to teda jako opravdu nestalo. No a teď ty reakce těch dalších těch aktérů právě ukazují přesně ten důvod, proč se u nás tak šíří hoaxy. Paní Hrindová k tomu uvedla. Nakonec se ukázalo, že je to opravdu spíše hoax, ale to není podstatné. Ukazuje nám to několik zajímavých věcí, že lidé mají silnou tendenci věřit, že Werich by něco takového mohl říct, protože to je pravda. A to je pozitivní. Tak to je takové to klasické, nestalo se to, ale mohlo se to stát. Tak samozřejmě, jakoby, pokud budete takhle přistupovat ke každé informaci, že se něco jako nestalo, ale stát se to mohlo a že se to sice nestalo, ale je to pravda, takže tomu budeme věřit, tak pak si můžete opravdu už jako vymyslet absolutně cokoliv. A paní Samková, která to šířila, tak vlastně k tomu řekla, že 99% informací nelze ověřit a že to teda ověřování si faktů je 100% ztráta času, protože ze statistického hlediska je prověří čas. Tak a tohle už je ten reálný dopad. Stefan Berec vyfotil na nějaké demonstraci tady paní, která si ten citát drží. A já jsem si nejdřív myslela, že to je Photoshop, ale za prvé jsem se teda ověřila u autora, že to není Photoshop. A za druhé, mně se stalo, že jsem přijela k mým známým, oni jsou to starší lidé, jim přes 50, a oni, protože vidí, co dělám za práci, tak se mě jako ptali na nějaké jako věci ohledně migrace. A ptali se mě, jestli bych byla pro zavření hranic. Tak já jsem řekla, že tak úplně jako ne. A oni říkali, my ti něco ukážeme. A šli a měli na A4 vyčištěný tenhle ten citát a měli ho ve folii zatavený. Ale to bylo ale jako fakt hrozná chvíle, hrozná, protože to jsou moji známí. A jako teď těžko se to hrozně vysvětluje jakoby těm lidem, že to jako je nesmysl a tak. Já jim nechci vnucovat žádný jejich názory a nechci jim říkat, že věří jako nesmyslům a tak. Ale tak jsem se jich vyptávala, jak se to k ním dostalo a bylo mě řečeno, že e-mailem a přeposlali mě některé ty e-maily a tak jsem vlastně zjistila,
že e-mailem se těm lidem šíří úplně strašných informací a jsou to různé takové jako hrozné strašení vlastně a různé takové právě hoaxy, až v podstatě jakoby ty zprávy vypadají stylem, pokud okamžitě teďka něco neuděláme, tak už jsme v podstatě mrtví a takhle jakoby tak. A tato právě moje známá, tato stejná osoba mě řekla, že se bojí chodit do obchodního domu, protože se bojí, že tam zautočí teroristi a bouchne bomba. Ale prosím vás, já bydlím jako v Náchodě, jo, a v Náchodě je 20 000 obyvatel, jo, takže to je vyloženě přesně cíl teroristů. Ale prostě ta paní se toho opravdu bojí a bojí se toho daleko víc, než že jí třeba přejede auto, jo, když tam půjde, což je daleko větší pravděpodobnost. Ale to je ten dopad, že opravdu lidé jsou reálně vystrašení těmi zprávami, které jim chodí. No a tady to už je příklad právě té reklamy, o které jsem mluvila. Jo. Takže tady je článek s názvem Němečtí nacionalisté vyšli do ulic, v ubytovně pro uprchlíky bylo zavražděno dohromady a tak dále. Jo. Tak jako kdyby byla takováhle zpráva, tak se šíří všude možně, kdyby to opravdu byl někdo zavražděn jakoby v té ubytovně. Ale je to právě zase jenom nějaká ta jakoby reklama, když na to potom klikáte, tak se k žádnému článku jakoby nedoberete, ale jsou tam jenom právě ty odkazy na další reklamy. A už jsem třeba i zažila jeden článek, jsem viděla, kde bylo napsáno, že byla znásilněna 7letá holčička v Praze migrantem. A když jsem to rozklikla, tak tam bylo napsáno, i tak to by mohly zítra už znít novinové titulky. Jo, jakoby, že to byla hra s tím titulkem, který vlastně nebyl pravdivý. Další věc, jak se může šířit nenávist, jsou různé prostě takovéhle jakoby, obrázky, které vznikají možná jako nějaký jako asi to má být jako vtipné, ale jak vidíte v těch komentářích, tak prostě už jakoby se takhle šíří jako ta nenávist a ty lidé tam pod tím strašně nadávají. A často na těch obrázcích je třeba zajímavé, že to šíří stránky, které se tváří jakože jinak. Jo. Tak já nevím, jestli znáte třeba Řád strážců koruny a meče, to je taková tím hodně známá, nebo Obecní pravdy. To jsou prostě stránky, které se tváří, jakože sdílí citáty. Jo. Tak oni sdílí úplně nejrůznější citáty prostě o lásce, o přátelství a tak dále. A jednou za čas tam hodí něco takového dle, jo, nebo nějaké takové prostě obrázky. A to je vlastně úplně úžasně promyšlená strategie, protože zaprvé to na tu stránku nic moc nejde říct, je to nějaká stránka o citátech. A jednak těmi citáty se ty jejich myšlenky úplně strašně šíří, protože lidé šíří tu stránku těmi citáty o té lásce a tak a naklikávají si to. Oni mají jakoby mnoho tisíc lajků díky tomu. Tak, další věc, jak se šíří nenávist a proč se šíří, tak já si osobně myslím, že největší problém, nebo já vnímám největší problém, se kterým se setkávám i na stránce, jako to rozdělení společnosti. Že dneska se to jako bere tak, že jsou vlastně tady u nás v České republice dvě strany, které spolu jako se hádají a bojují, a to jsou nějaký ti vítači nebo sluníčkáři, a ty druhý jsou ty fobové nebo odmítači nebo tak nějak. Naprosto reálně já se bavím každý den s desítkami lidí a nic takového neexistuje. Jakoby ty lidé mají nejrůznější názory, je to spíš taková škála od nějakého jako přijímání až po to postřelité na hranicích. Jo. Tak a mezi tím je ale strašná spousta těch názorů a nelze to prostě nikde jakoby rozdělit na nějaký ty dva ty. Navíc ta otázka, jakoby, která k tomu třeba padá, je prostě chcete tady v České republice migranty, tak jako když se takhle zeptám, tak kolik z lidí řekne, jo super, tady chci. Jako si myslím, že většina lidí řekne, no já tady prostě jako nechci. Ale když už teda sem jdou a když už to tady je, tak potom vám někteří lidé řeknou, ano, já bych to řešil tak, že bych je teda třeba do nějaký určitý míry přijal, ale už je to něco jiného, že jo, než to, že ano, super, já je tady chci. A tady tohleto rozdělení společnosti vede právě k šíření té nenávisti, k různým prostě hádkám a k tomu, co se teďka děje na internetu. A to bohužel podporují často i média, že vlastně si zvou do studia vždycky jenom jakoby toho, co je úplně strašně pro a toho, co je úplně strašně proti. Jakoby, a teď se tam samozřejmě jsou totálně nesměřitelní, že jo, neschodnou se na ničem a teď se tam jakoby jenom hádají. A je to jako velká show, lidi to rádi sledují, ale jde o to, že lidé pak mají pocit, že se jakoby musí nutně vybrat a přiklonit se k jedné té jakoby straně k tomu názoru. A navíc, že jako musí mít na to nějaký názor, jo? Přitom ale jakoby reálně nemusíte mít názor, nebo můžete mít jakýkoliv názor.
Další věc, co dělají média, tak oni vlastně o té migrační krizi informují tak jako hodně bez soucitu, jo, že hodně o tom informují jako o bezpečnostním problému. Tak samozřejmě migrace je bezpečnostní problém. Ale my třeba víme skoro přesně, kdo kde hodil jaký kámen, kde na hranicích, ale přitom jakoby informace o tom, co to je za lidi, odkud jdou, proč sem jdou, co je tou příčinou jakoby té krize, co to přesně přinese, jaký máme možnosti řešení a co ta řešení přinesou. Takovéhle věci se skoro nedozvídáme, jako marně pátráme po těchto těch informacích, ale přitom opravdu víme o každém bezpečnostním incidentu, který se kde stal, takže to zase vede vlastně k zvyšování toho napětí ve společnosti. Emoce a data, to je takový můj jako poznatek z fungování naší stránky. Vede se současná nějaká debata o migraci a o dalších aktuálních problémech. Lidé říkají, že nemají data, nemají informace těmhletěm věcem. Když my ale ty data seženeme, tak například pro nás paní napsala úplně úžasný článek o tom, jak to funguje s migrací ve Švýcarsku, kdo je tam přijímán, jak je přijímán, kolik tam dostane peněz a tak dále. A ten článek měl 10 lajků. A když dáme nějaký video, třeba muslim se postavil na náměstí, roztáhl ruce a dal si na krk cedulku, obejměte mě, tak to má 1000 lajků. Takže vlastně to jsou z mýho pohledu jakoby úplně zbytečná informace, nebo má to jenom nějakou emoci, ale pokud dneska chcete s lidmi nějakým způsobem diskutovat a ovlivňovat je, tak to prostě musíte jít přes ty emoce. Jo? Těmi daty se to moc řešit nedá a lidi to ve skutečnosti jako moc nezajímá. Potom v diskuzi, v samotné diskuzi, už jsou prostě různé takové strategie jakoby, těch lidí, kteří chtějí šířit nenávist, které k tomu využívají. Tak například šíření těch hoaxů. Ty hoaxy se šíří strašně moc. Já třeba, když jsem vyvracela některé z těch prvních jakoby, věcí, tak byla třeba nějaká falešná fotka. Třeba se tam tvrdilo, že to je loď, která přivezla do Itálie migranty. A já jsem byla úplně plná jako migrantů a já jsem zjistila, že to je z roku 91, kde se nějaký Albánci obsadili loď a nechali se dovést teda do Itálie a bylo jich několik tisíc. Ale zastřilo se tím, jakoby, že to je dneska jako v Itálii. A když vy si dáte vyhledávat nějaký ten, jakoby, tu zprávu nebo tu fotku, tak ono se vám najde strašných výsledků, kde se šíří ta nepravdivá informace, jakoby ta nepravdivá zpráva v mnoha jazycích a vy musíte prostě opravdu prohledávat prostě ty v tom vyhledávači, v těch výsledcích a až někde třeba na několikáté stránce najdete jednu informaci, tu pravdivou. Jo, že třeba se šíří nějaká fotka, že je to teďka z Německa, ale ono je to úplně jiné události před 3 lety, tak tu informaci, jak to teda bylo, tak ta je jednou, dvakrát, třikrát někde. Ale ten hoax je strašně moc. A to vytváří právě ten informační šum, který většina lidí vůbec nemá jako čas a energii na to, aby si něco takhle složitě jakoby ověřovali. Někdy je to opravdu na několika hodinové hledání. A navíc hodně lidí má pocit, že když je to tolikrát na internetu, tak to určitě musí být jako pravda, takže se dál nezatěžují tím vyhledáváním. S tím souvisí i sdílení bez zdroje. To je taková strategie, že si nějaký web třeba vymyslí nějakou zprávu a začne jí sdílet a od něho začnou prostě ty sdílení. A ty weby na sebe odkazují vzájemně, jakoby do křížů a prostě vy musíte opravdu jít od toho prvního sdílení až prostě dál a dál a dál, nebo postupně nějakým způsobem to rozklíčovat, abyste zjistili, že neexistuje žádný externí zdroj. Že existuje, prostě si to sdílí jenom oni sami navzájem něco, co si jakoby vymysleli. Další věci, co se dějí v diskuzích, tak jsou ty argumentační kramy. Tak například ten slaměný panák, to je, když tak ty argumentační klamy najdete u nás na stránkách, ale to já se setkám hodně třeba s tím slaměným panákem. Jo. Teďka třeba v poslední době bylo, že začali lidé tvrdit jako, no jo, pořád se všude v médiích psalo, jak to jsou sami inženýři a doktoři, jak všichni přicházejí z války a ukazuje se, že to není pravda. Ale samozřejmě, když se těch lidí jako zeptáte, aha, a tak ukažte mě teda, prosím vás, kde se píše, že jsou to všichni doktoři a inženýři, nebo ukažte mě zdroj, kde se teda píše, že všichni přicházejí z války.
A to je právě ten slaměný panák. To znamená, že vy změníte ten argument v nějaký jakoby nesmysl, vlastně ho dovedete do nějaký absurdity, která se vám velice snadno vyvrátí. Takže ten argument, že někteří z těch lidí přicházejí z války, změníte na všichni přicházejí z války, začnete tvrdit, že to někdo jakoby tvrdil a jak to pořád dokola opakujete, tak se to vlastně jakoby stává tou pravdou, že to je ta stokrát opakovaná lež. A tím můžete vlastně úplně jakoby rozbíjet ty diskuze. Dál se používají úplně právě nejrůznější lži a obviňování. Třeba, když řeknu něco opravdu od nás, tak my jsme třeba stále dokola obviňováni, že nazýváme lidi nácky a rasisty a tak. Tak jako krom toho, že jsme teda vládní projekt a kdyby to někdo u nás udělal, tak je to asi jako ve všech médiích a asi by dostal vyhazov. Tak je to i vlastně úplně mimo, protože je to by bylo vlastně násilí z nenávistí, jakoby někoho v té diskuzi nazvat náckem a už se s ním dál nebavit, což je přesně to, proti čemu my vystupujeme, že by to bylo jako naprosto nelogický. A já mám s tím právě osobní zkušenost, že když jsem já poznala hate-free, ještě jsem u nich nepracovala, tak jsem si jakoby myslela, že to je pravda. Já jsem si prostě myslela, že ty lidi jsou nějaký trolové, kteří prostě jako jo, se někde hádají s někým a říkají mu prostě, že je nácek kvůli něčemu. Jo, takže ono to má strašnou sílu, protože když opravdu u nás to objevuje obden, prostě to tam je někde napsané na té stránce. A přestože my vždycky říkáme, a kde prosím vás někomu nedáváme do násku, tak spousta lidí už si to jakoby přečte a protože to tam vidí tolikrát, tak mají jakoby pocit, že to tak je. No a teď nějaké další příklady, jako jak se to třeba používá, tak v dnešní době v podstatě se stalo jakoby pravdou, že islám je nenávistná ideologie podobná nacismu. Jako reálně islám je legální náboženství České republice, podle platných zákonů. Ale protože někteří lidé to prostě neustále pořád tak opakují, tak skoro už jako se vytváří ten dojem, že vlastně se už jako na tom nějak všichni shodli, že už to tak vlastně jako je. A tím vlastně se úplně posouvá ta diskuze pak někam jinam. To samé, že se třeba tvrdí, že šátek je vlastně symbolem toho náboženství a symbolem terorismu. Takže žena, která nosí šátek na hlavě, propaguje terorismus tím šátkem. A lidé, někteří na internetu to prostě říkají tak, jako kdyby to byl prostě holý fakt. A to legitimizuje potom i reálné násilí a různou šikanu jako muslimek. Teďka se v poslední době třeba stalo, že lidé psali řediteli školy, gymnázia v Teplicích, aby byla eman, že jo, ta muslimka, aby byla jako vyhozena z té školy, protože je muslimka, protože nosí prostě šátek, čímž vlastně podporuje terorismus a ty lidi ohrožuje islamizací na té škole. A my, protože se jako setkáváme s muslimy a spolupracujeme s nimi různě, tak nám oni jako muslimky říkají, že se už bojí i nosit šátek, že bývají napadány, jo, že jim třeba i stalo, že strhlí jako z vlasů ten šátek, nebo že je napadají jako slovně, takže se už obávají jakoby ten šátek nosit. On je trošku problém, že my je pořád nabádáme k tomu, aby chodili jako na policii a nahlašovali to. Oni jako by ty muslimky, jak mají trochu jsou v takové uzavřenější komunitě, tak mají třeba i strach to jako jít řešit na policii, nebo je to pro ně nějakým způsobem nepříjemné, tak jak to třeba potom neřeší, řeší to jenom mezi sebou. Další věc, která se v diskuzích děje, je dehumanizace. Možná jste si to taky všimli. Jsou to takové různé případy, kdy vlastně lidé, reální lidé, jsou zaměňováni za buď za zvířata, nebo za různé jakoby další věci. A tím úplně jakoby jde stranou ta lidskost, aby potom o tom člověku můžete mluvit jako o nějaké nebezpečné jakoby věci. Tak například o muslimech, kteří třeba sem přichází, o těch migrantech se mluví jako buď jako o zvířatech, anebo jako o nějaké nákaze, která je virus, který se jako šíří a je potřeba ho zastavit, nebo šváby, nebo další nebezpečná zvířata, které se člověk dobrovolně jakoby nasazuje do hnízda a podobné jako věci, tak to je vlastně ta dehumanizace, kdy vy z toho člověka uděláte něco neživého a nemusíte to řešit emočně. No a pak samozřejmě už takové ty podrobnosti, jakože se vytváří různé falešné profily. Vy například vytvoříte falešný profil nějakého člověka, kterého chcete nějakým způsobem poškodit. Ten profil to je úplně jednoduchý vytvořit. Dáte si jenom stejnou profilovku, stejný jméno. Zapíšete nějaké věci, které ten člověk jakože dává do diskuze. Nafotíte to
A pak už to šíříte, jakože ten člověk to říkal. Je to teďka taková forma jako šikany, která se děje. No a jaký to má jakoby reálný dopad, tyhle věci? Že ono, jakoby teď jsem mluvila v podstatě o tom, že se něco děje jako na internetu, jo? Že se tam vlastně jako v podstatě je to o tom, že se jako hádají někteří lidé na internetu. Ale k čemu to vlastně může vést? Tak jednak to může vést destabilizaci a nedůvěře ve státní orgány a policii, šíření strachu a paniky. To v podstatě už se to jakoby dneska děje, že někteří lidé už mají jako strach, že pořád jako média, že lžou a zatajujou a policie lže a zatajuje a stát lže, politici lžou a tak dále. A potom se vlastně v takovém prostředí, kde je nějaká tato nedůvěra, daleko snadněji šíří ten strach, panika a ty lži a samozřejmě ta nenávist. A lidé pak reagují tak, že se snaží se bránit jako sami a ozbrojí se a tak to může vést k dalším jako bezpečnostním problémům. Pak samozřejmě to podporuje nábor do různých radikálních hnutí a radikalizaci lidí. Šíří se nenávist a násilí, buď vůči jednotlivcům nebo skupinám obyvatel, a může být i vlastně legitimizováno. Jako teďka opravdu se to jakoby začíná nějak tady ty věci dít. A není to třeba jenom útok jako na muslimy, ale i to, že se lidé mezi sebou hádají. A stalo se například to, že Danielovi Landovi někdo poškrábal auto, protože má nějaký názor na muslimy. To samý s islám včera nechceme paní Vítové, někdo počmáral barák, protože má nějaký názor. A samozřejmě jsou to jakoby různý názory, jo, tím chci říct, že to je na různých těch jakoby stranách, jo, že se to neděje jenom jako třeba v jedné té názorové skupině, ale děje se to napříč, prostě ty lidé se různě začínají napadat. Pak samozřejmě ty podvody, dezinformace, to souvisí třeba i s těmi reklamami, že se můžete opravdu stát na základě tohoto cílem nějakého podvodu. Další věc samozřejmě konflikty, šikana, různé vyhrožování, zneužívání osobních údajů a diskriminace lidí. Proč je tohle třeba problém? Jo? My jsme to třeba vůbec tyhle věci jako nemuseli řešit, nebo nám i třeba někdo říká, že my tu situaci tím, že to řešíme, jako zhoršujeme, jo? Že ještě přispíváme k tomu, že ty lidé se víc hádají a tak. Ale je to v podstatě o tom, že když se to řešit nebude, tak dobře, nebude se nějakým způsobem třeba zvyšovat to napětí v té společnosti, protože určitá skupina osob bude někoho napadat a ostatní budou mlčet, že jo? Takže jakoby se to nebude se zhoršovat jako ta hádka, ale odnese to potom ta oběť, jo? Ten napadaný člověk. Takže když k tomu budeme mlčet, tak vlastně ale souhlasíme teda s tím, že to za nás, za všechny, kteří budeme nějakým způsobem klid, odnese určitá menšina prostě osob, kteří budou dál napadaný a my to prostě budeme přehlížet. No a trestní odpovědnost je o tom, že spousta lidí si třeba neuvědomuje, že když píše něco na sociální sítě nebo vůbec jako šíří po internetu, tak jsou za to trestně odpovědní. A může to opravdu i to, že třeba teďka nedávno ze spaní se nechala nachytat na nějaký hoax. Někdo jí napovídal, že tam u nich ve vesnici napadli muslimové dobytek a pozabíjeli ho. Nějaký migranti. A ona prostě to začala šířit. No a řešila to s ní policie, ale myslím si, že to právě nějak se vyřešilo tím, že ona vlastně to šířila jako nevědomně, že tomu prostě opravdu sama jako uvěřila a jako nešířila to schválně, jakože by chtěla šířit nenávist, ale opravdu se bála. Ale aby jakoby si každý uvědomil, že když něco takového hledává na internet a šíří to, tak je trestně odpovědný. A tady jenom asi pro vás, jako já to tady mám zařazené, protože když to ukazuju na různých jako seminářích, jakým způsobem si teda ověřujeme ty informace, tak asi tady snad možná všichni víte, ale jenom taková jako, že na Google se dá vyhledávat pomocí obrázku, když tam kliknete na obrázky, a tak můžete ověřovat jako informace, pokud je to fotografická informace, ale taky jsme třeba zjistili, že když máte video z nějaké situace a uděláte si screen toho videa, pak ho vyhledáváte, tak se dá takhle dohledat a ověřovat i video. Tak já vám moc děkuju za pozornost a budu moc ráda, když budete mít nějaké otázky, ráda odpovím.
Jak můžeme, jako vlastně jsme úspěšní. Jo? Už jenom to, že tady jsem, tak je to úspěch. A my jsme hrozně, jakoby, jsme hodně v médiích a hodně se o nás mluví a to byl ten cíl. Takže my jako Hate Free samo o sobě, tam se samozřejmě v tom projektu budou měřit i ty další věci, které už proběhly. Hate Free bude ještě rok fungovat do konce dubna 2017. A to měření bude v podstatě hlavně jakoby na tom, co jsme my vytvořili. Takže třeba články právě, které budeme mít, jak, kolikrát nás citovali v médiích, kolikrát se díky nám dostalo do médií to naše téma, co jsme vlastně my vytvořili, jakoby kolik jsme třeba udělali rozhovorů nebo vyjádření a tak dále. No a já jako přesně nevím, že to je nějaký vnitřní audit a já nejsem, jako já jsem jenom zaměstnanec, takže úplně přesně nevím, jakým způsobem se bude vlastně koukat na to, jestli jsme nějak třeba ovlivnili jakoby tu veřejnost nebo tak. To já teda bohužel nemůžu odpovědět. Stačí takhle. My se tomu právě jako věnujeme, snažíme se to dohledat, že jo? Protože ty informace policie asi má, ale nedá nám je, takže my jakoby pracujeme sami jako od sebe a jsou i další, třeba manipulátoři CZ se tomu hodně jako věnují a tak. A něco vidíme v těch našich analýzách. A spíš než jakoby krajní pravicový hnutí, tak se nám pořád stále více a více ukazuje, že to je práce propagandy a nějakých států, například pro ruské propagandy, což bylo pro nás jako překvapivé, jsme vůbec jako nečekali, ale hodně těch webů jako je nějakým způsobem, má nějakou návaznost jako na ruské weby. I ty hoaxy se velice často šíří, že to třeba video někde z Ruska a je prezentováno jako, že to je muslim, který je za něco třeba potrestaný, ve skutečnosti to je nějaký člověk, který je trestaný za to, že třeba udělal dopravní nehodu, jo? Takže je to jakoby tam manipulováno s tím obsahem. Tak to je asi jakoby jedné zjištění, my se právě tomu teďka snažíme se tomu věnovat a nějak to jakoby rozklíčovat tohle, protože zase nechceme někoho jako obviňovat nebo prostě říct, jako, že to můžou tyhle a takhle, takže je to v podstatě v začátcích. No. Možná já doufám, že policie třeba začne na to nějak reagovat a zveřejňovat ty informace, jako doufám v tom, my se snažíme oslovovat, tak uvidíme. Jo, jako i osobně, nejvíc Lukáš Houdek, že jo, náš jako vedoucí, tak tomu je opravdu hodně vyhrožováno, protože se objevuje jakoby v médiích, ale v podstatě nebyl žádný jakoby osobní útok, jo, jsou to takové jakoby věci pouze na tom internetu a asi úplně nejvíce nám vyhrožováno, že jako za to, co děláme, budeme oběšení, což je takový jako braní zákona do vlastních rukou v podstatě, jo, že budeme jako linčování. A občas je to nepříjemný, hlavně když to třeba přijde jako od známých, nebo prostě takhle, nebo když jako známý naznačí, že až mě budou linčovat, tak nebudou tomu bránit, protože dělám nějakou práci prostě, nebo tak. Tak to už je takový trošku jako děsivý, ale jinak jsou to v podstatě jenom takový hejty, na který si člověk jako zvykne. Norský fond je 80% a česká teda rozpočet 20% na dofinancování. S tím, že je to 40 milionů na tříletý projekt. A Hate Free je jedna část, na nás spadá něco přes 8 milionů na ty 3 roky.
Jinak další peníze už jako asi nedostaneme, už to je jakože uzavřené. Jo, že se třeba říká, že čerpáme peníze za to, co říkáme, tak my už to máme jako dočerpáno a už další peníze jako nebudou. No se to právě moc neřeší, no, jako že reálně. Takhle, jedna věc je násilí z nenávisti jako na tom internetu, tam se to dá řešit tak třeba s Facebookem, jenom jako nahlásit, snažit se to prostě nahlásit na internetu, požádat toho poskytovatele, aby odstranil ten obsah, to je asi jako nejlepší. Pak policie má nějaký ty své horký linky, ty nahlašování kybernality, kde by měly tyhle ty věci řešit a jako já jsem řešila v minulosti s nimi přes tu horkou linku, ale to bylo něco, bylo to jako s pedofilem. A oni mě teda okamžitě během několika dní mě volali a žádali mě jakoby o ty důkazy na ten danou jako činnost, ale to bylo jako něco jiného než násilí z nenávisti, to jako ještě v minulosti. Ale já vím, že tam jsou jako aktivní, že to jako řeší. No a jinak, ale já teda nemám žádný osobní zkušenost, takže bohužel vám nemůžu říct, co se na té policii jako děje. Ale co víme, tak jako tak se to v podstatě zapíše a to je tak asi všechno, no. Pokud není známý pachatel, že jo, pak je to vlastně něco jiného. A bohužel vůbec jako to násilí z nenávisti zatím moc nebývá jako reflektováno, jako že to, že byl někdo vlastně napaden za to, kým je, jako se nějak moc jako celkově neřeší. Tak média mají největší zájem o naše vyjádření k různým věcem, když se třeba stane teroristický útok nebo nějaké násilí z nenávisti nebo co takového, tak okamžitě volají Lukášovi, aby se vyjádřil k tomu. Potom jsme měli dvě velké kampaně, jedna se jmenuje Nenávistí nesluší, druhá se jmenuje Jsme v tom společně. Ta Jsme v tom společně byla teďka o Vánocích, ta měla ukázat, že vlastně každý z nás se může stát tou obětí a ale třeba i tím pachatelem jako násilí z nenávisti. A takže ty kampaně byly jakoby hodně, to bylo v médiích i jakoby v televizi, že jo? Nebo to bylo samozřejmě teda zaplacené, takže tam to bylo hodně v médiích. A co jste říkal těch jakoby hoaxů, tak to byl takový, když jsme to začali dělat, tak jsme vydali tiskovku a byl to takový jako boom a najednou všichni začali jako vyvracet a tak. Ale už to samozřejmě utichlo, ale to, co jste říkal, že víc se zveřejňují ty hoaxy samotné, než ta vyvrácení, tak to je samozřejmě jakoby pravda, ale ne úplně u těch médiích. Média si hodně jako ověřují informace nebo snaží se. A když zveřejní nějaký hoax, tak většinou to stáhnou, když se potom je vráceno. Ale na internetu je samozřejmě daleko víc podpořen ten samotný hoax. Ale prostě teďka, když já vyhledávám třeba informace si zpětně jako k nějakým našim hoaxům, když si to třeba jakoby, si to tam připravuju a zadám jakoby ten hoax do toho vyhledávače, tak první tři vyjedou. Naše vyvrácení, pak vyvrácení manipulátorů a další nějaké vyvrácení. Takže jakoby je super, že když to ten člověk dohledává pak zpětně, tak už mu vyjíždějí ty vyvrácení a ne ty původní hoaxy. Takže jako má to smysl, to vyvracení. A přestože média na to většinou nereagují, jakože nezveřejňují každý vyvrácení nějakého hoaxu, ale na tom internetu to tam jakoby je a zůstává to. Nebo je to, na co jste se ptal? Tak my jako nevíme, že co bude dál. Prostě ještě nám to jako nebylo to rozhodnuto ještě vládou.
Samozřejmě určitě vláda bude chtět pokračovat v nějakých projektech proti třeba rasismu a násilí z nenávisti, ale přímo tady tohleto vyvracení ani v původním projektu nebylo. My jsme si to tak jako přidali, protože to bylo podle nás potřeba. Ale já bych byla ráda, kdyby třeba vzniknul nějaký jako podobný projekt, který by byl ale víc podpořen ze státních jako orgánů, protože mi se třeba stává, že se dožadu nějaké informace jako nějakého úřadu a oni mi řekni, jako nemáte oprávnění. Což mně přijde takové jakoby teda kontraproduktivní, když teda vláda udělá a věnuje peníze do projektu, který má informovat širokou veřejnost a není zajištěno, aby ten projekt ty informace dostal. Takže bych byla strašně ráda, kdyby do budoucna, samozřejmě se budeme jako snažit, aby Hate3 pokračovalo, protože už je to perfektně rozjetá platforma, si myslím. Tak pokud nám to povede, tak bych do budoucna chtěla právě vytvořit jakoby lepší tu informovatelnost s policií a státními orgány. Jakože nevědí, že jsme od vlády, nebo? No, to já ale vůbec nemám jako vysledované, to zase jako nejde, to by potřebovalo nějako změřit, ale to je, já nejsem schopná jako tohle říct, no, to se nezlobte. No, mě osobně to změnilo jako hodně, jakože ten projekt samotný si myslím, že mě změnil jako jednoho z nejvíc jako lidí, co změnil jako by ten můj přístup prostě i na to násilí z nenávisti a tak. Já jsem třeba psala jsem o trollingu bakalářskou práci tady na Kisku a ten trolling mě přišel strašně super a teďka na to mám úplně opačný názor, jakoby, že jsem vlastně zjistila, že ten trolling je vlastně jako výsměch a vlastně taková i šikana. A tak jsem se u toho úplně jako distancovala, takže já si myslím, že mě osobně to hrozně jako pomáhá. Ale vy jste se možná v tom něco jako trošku jiného, jestli se mi jako, jestli to nějakým způsobem zpracovávám líp, tu jako nenávist. Mě ta nenávist samotná moc neděsí, protože já pracuji s nenávistí na internetu strašně dlouho právě i přes ten jako trolling. Ale co mě děsí, mně připadá, že spousta lidí vůbec nemá základy kritického myšlení ani jakoby výrokové logiky. Ty lidé jsou schopni jako si spojit úplně jako jako na nesmyslném základě prostě věci. A je to jim to úplně nevysvětlitelné. A mně prostě připadá, jako že jsou úplně tak nelogické ty diskuze. A já se tam jako marně snažím jako argumentovat, že to je fakt jako nesmysl, ale to jako bohužel to nejde vysvětlit některým lidem. A já mám třeba z tohohle hroznou jako obavu, že potom nějaký ten DAF opravdu třeba někde se nechá nějak jako zmanipulovat a někoho fakt se něco stane, něco hrozného. A nakonec se vlastně zjistí, že to bylo na základě něčeho takového jakoby úplného nesmyslu a toho, že to prostě někteří lidi jako nepochopili. Tak to mě děsí ze všeho jakoby nejvíc, protože já jsem z toho už strašně unavená, z toho většího vysvětlování těch věcí, protože to je pořád dokola jakoby v podstatě to stejné, ale pořád vidím, že to prostě někteří lidi jako vůbec nejsou jako schopni pochopit ani základ, jako základ toho, co vysvětluju. To mě hodně jako, to mě jako dost unavuje a ničí a je to takový nejtěžší asi na tom.
My právě děláme úplně všechno možný. Jako snažíme se jako fakt všelijak. Právě to, že třeba my hodně sdílíme tohle ty HLPčka, že jo, ty hlubokolidský příběhy. Právě protože jako já jsem úplně takový intelektuál, to úplně nesnaším. Jako jo, tady tohle, já když to dám na stránku, tak jako opravdu nad tím kroutím hlavou. Ale je to právě ta komunikace, která funguje, třeba přes ty emoce. Takže když já jako vidím, že na ty lidi nefunguje to, že jim teda něco vysvětluju, tak se snažím přijít s něčím jiným. A všechno to, co děláme, jako by ty otevřený snídaně, všechny ty naše kampaně a tak dále, tak to jsou právě ty věci, které si jako vymýšlíme. A ona navíc se ta situace pořád mění, se prostě vyvíjí. A ta komunikace se vyvíjí tak jako pořád. Když vidím, že třeba něco zafungovalo, tak to používám. Naopak vidím, že něco jako jsem napsala a byl to problém, tak to už nepoužívám, že jo, takhle. No tak to já řeknu jenom své osobní názory, jo, protože tak jako s tím, čím se setkávám já. A já mám třeba taky svoje jako osobní různé obavy a bojím se různých věcí, ale vím, že když potom si třeba setkám s nějakým člověkem, kterýho se nějakým způsobem obávám, tak to jako zafunguje, že ho prostě poznám a přestanu se třeba obávat. Tak já si myslím, že nejlepší na ten strach je tak samozřejmě vzdělání, zjistit si informace, ale i setkávat se právě jakoby s těmi lidmi. A to je právě ten důvod, proč my děláme třeba ty setkání. A nebo potom je ještě ukazovat věci třeba z jiných pohledů, než jsou jakoby lidi zvyklí. Jako ukázat jim zase jiný pohled, aby prostě si to mohli srovnat s tím, co si třeba oni sami myslí a nějakým způsobem zkonfrontovat jiný ten názor. A to podle mě jako taky může fungovat. Samozřejmě jako já nevím, určitě můžou existovat kupa dalších možností, ale jako zatím jsme na to nějak nepřišli, jako pokud se něco přišel, tak to jako hnedka napište na ten e-mail a já si to ráda přečtu. No, tak podle výzkumů různých jako se samozřejmě zjišťuje, že mladí lidé jsou radikálnější a chtějí prostě ty věci opravdu jako řešit, takový, jako berou to právě přes ty emoce a jako přes to srdce, že jo? Tak proto jsou potom třeba víc náchylní k tomu, že ty kampaně jdou vyloženě přes emoce. I se hraje s takovými věcmi jako ochrana vlasti, ochrana rodiny, jako jsou strašně jakoby ty silný slova, takže se hraje na tu vlasteneckou notu. A ty lidé se toho chytají. A mimochodem jako se vlastně byly zkoumány i ty, ty manipulační tyhle ty techniky, které má Islámský stát, jako jak verbuje, tak ty jejich, oni vlastně využívají perfektně sociální sítě, protože moc dobře vědí, že ty mladí lidi nejdou přesně tam. Oni perfektně s tím umí, perfektní úpravy videa, všechno. A zjistili se vlastně různé věci, které oni používají, takže například ty jejich videa jsou točeny jako by to byla hra. Jo, takže vlastně těm lidem je to předkládám jako, že to je vlastně super, že to bude hrozná zábava, že to bude vlastně jako, že si úplně jako zahrajou a pobaví se a tak dále. A vlastně jako ty informace se v tom jako neobjevují, jako že nikdo se nedozví vlastně, co tam jako opravdu bude dělat v tom Islámském státu. Jo, ale to ale předkládáno prostě jako, že to bude zábavné a tak. Takže jsou asi jako různý techniky, to by bylo asi na dlouhý nějaký zkoumání nebo povídání. Tak
tak jako mám informace, ale jenom z médií. Jo, takže jako to, co máte v podstatě, můžete mít i vy, nebo ale co jsem teda četla. Takže lidé vlastně, kteří nemají tu osobní informaci, teda osobní to setkání třeba s právě třeba s migranty nebo s muslimy, tak se obávají více než ti, kteří to reální setkání mají. Takže prostě ten strach třeba u nás je jakoby prý tedy na základě výzkumu větší než třeba právě ve Francii a v dalších státech, kde ty migranti jakoby jsou a mají osobní zkušenosti. Nemáme navázanou ženu jako takovou spolupráci. Zkusím to rozmyslet, je to dobrý nápad, děkuju. Tak jako dotýká se nás samozřejmě, zase se to týká migrantů, tak se to nás taky to, ale my k tomu vlastně jako nemáme vůbec žádný zase informace, protože to prostě řešila vláda, si to řešili s tou generací, s tím, že odpovědnost byla teda dána na tu generaci 21, na ten fond. A nemáme jako žádné informace o tom, prostě co se tam stalo a proč se to stalo. Mohla bych jim možná zkusit napsat, to by bylo asi tak všechno, pokud mě odpoví a samozřejmě nevím, jestli jakoby to se vyjádří jako správně. Spíš prostě já se snažím tyhle věci u nás prostě neřešit, protože to jako to, jasně, já to chápu. Jsou to informace o migraci a nás se to nějakým způsobem dotýká, budí to nějaký ty společenské jako emoce a tak dále. Na druhou stranu to ale není násilí z nenávisti a my bychom se správně ani k takovým věcem vůbec jako neměli vyjadřovat. My jako třeba nemůžeme nějakým způsobem hodnotit činnost vlády, nebo tak jsme vládní projekt a nebudeme jako řešit, jako že co kde udělala vláda špatně, nebo to nás jako prostě opravdu nepřísluší. Takže se nás to jako dotýká, ale nic moc jako k tomu nejsme jako schopní jakoby říct. No. A často lidé třeba říkají, vy se k tomu schválně nevyjadřujete nebo takhle, ale protože prostě my to třeba nemůžeme ani řešit, jo, nebo prostě nemáme ty kompetence, nemáme informace a tak dále, tak to neřešíme ty věci. Chtěla jsi se jako na něco zeptat konkrétního. Ne, my jsme jako řešili tu manipulaci toho zpravodajství televize Prima, kteří vlastně informovali o té generaci 21, jednalo se tam o tu kauzu toho kravínu, jestli teda ten pan řekl o tom nabízeném bydlení, že to je teda kravín, přemalovaný kravín, nebo jestli to neřekl. To ještě pořád řeší Rada pro televizní vysílání a my prostě nemáme ještě pořád jako výsledky, takže nemůžeme k tomu jakoby nic říct. Jinak jsme zveřejňovali jeden článek, vlastně, kde paní Šínostová pro nás vlastně napsala, kdo přesně jsou ty jakoby lidé, a měly to být jakoby ty informace, kdo to sem přichází, aby teda byly informace pro lidi, který by to jakoby zajímalo. No a tak teďka, jako jasně, my o tom prostě uvažujeme, jestli teďka informovat o tom, jako proč zjišťovat, proč se teda to nepovedlo a tak dále. A máme to asi do budoucna jako i v plánu, ale ta situace je jako nepřehledná. Vlastně v podstatě to jsou jako nějaké útržkovité články, zatím to asi není úplně ještě vyhodnoceno. Krom toho ten projekt ještě pořád jako běží, že jo? Všichni jakoby neodjeli, ještě tady pořád jsou, někteří tam ještě i čekají a tak. Takže jako budeme, samozřejmě to sledujeme nějakým způsobem, snažíme se to reflektovat a budeme asi ještě o tom i nějakým způsobem informovat do budoucna. Děkuju moc.